starobohumínští hasiči slavili výročí. Nadšenci obnovili další malý bunkr a počasí pevní slavnosti neskazilo. Jsme v druhé polovině měsíce srpna. Také v tomto čase pro vás sledujeme dění v Bohumíně. Začínají zprávy televize vašeho města. Vítejte. Obsáhlé množství materiálu k bytovým a majetkovým záležitostem, třídění odpadu, přijetí dotace, revitalizace vnitrobloků v centru města. Taková a další byla témata 27. jednání radních Bohumína. Proběhlo v pondělí 13. srpna a rozhodovalo se jako vždy v kanceláři starosty. Podrobnosti má dnes místostarosta Bohumína Lumír Macura. Na programu jednání Rady města se objevilo mimo jiné odpadové hospodářství, tentokrát v souvislosti jednak s nádobami k třídění odpadu a pak také k živnostníkům. Je to poměrně významná změna v celém systému. Doposud do třídění odpadu mohly být zapojeni pouze občané. Jedná se o ten využitelný odpad, jako je papír, plast, sklo, barevné i bílé. A my teď nově umožňujeme legalizaci drobným podnikatelům a živnostníkům, umožňujeme jim zapojit se do systému. To znamená, že mohou využívat těch 480 separačních nádob, které máme ve městě, a oni budou moci využívat i v rámci svého podnikání. Za tuto službu, kterou jim nabízíme, oni vlastně ze zákona o odpadech mají povinnost třídit odpad, tak budeme po nich požadovat jenom takový roční symbolický poplatek ve výši 300 korun. Zmínili jsme také nádoby k třídění odpadu, co tam je nového. Město má 480 nádob, z toho 396 je ve vlastnictví města a my jsme se dohodli s firmou Ecocom, což je firma, která má akreditaci Ministerstva životního prostředí a která provozuje vlastně ten systém třídění v celé republice. A s touto firmou jsme se dohodli, že firma od města odkoupí těch 396 nádob a zpětně je formou výpůjčky, to znamená zdarma, dá k dispozici městu v rámci té fungující sítě s tím, že bude zabezpečovat i údržbu a obnovu těchto nádob. Pro město je to samozřejmě výhodné v tom, že za prvé získáme zhruba 500 000 korun za odprodej těchto nádob a za druhé nebudeme mít takovou starost v souvislosti s obnovou těchto nádob. Dobrá zpráva pro nájemníky městských bytů. Město Bohumín už ví, jaké opravy a ve kterých domech v příštím roce provede. Rada města vzala na vědomí plán oprav domovního fondu, městského domovního fondu na příští rok, na rok 2013, s tím, že na opravy bude určeno 88 milionů korun. Z toho 50 milionů je určeno na větší opravy, které jsou podložené dokumentací a rozpočty. Tady bych zmínil možná dva věžové domy na ulici Bezručové, na sídlišti Bezručová za železárnama, každý za zhruba 10 milionů korun. A pak těch dalších 33 milionů korun je určeno na takové ty havarijní opravy, ty běžné opravy, které přináší život. Radní operativně zareagovali také na vichřici, která se počátkem srpna prohnala Bohumínem a v záblatí napáchala největší škody. Těch škod bylo poměrně hodně, zejména městské majetku a na stromech, které byly v vichřici zničeny, zejména v parku Petra Bezruče. Ale samozřejmě největší škody byly na dvou rodinných domcích na ulici Bezručové v Záblatí, kde vlastně odneslo dvě střechy domů, čili rada města tuto situaci vyhodnotila a zvážila a dohodli jsme se v radě, že poskytneme těmto rodinám finanční příspěvek na likvidaci těch škod. března 1872 první písemná zmínka a o 4 měsíce později ustavující schůze. Taková je historie sboru dobrovolných hasičů ve Starém Bohumíně. Jeho jednotka je skoro u všech velkých zásahů u nás a prakticky v každé části města už její pomoc potřebovali. 140. výročí svého založení hasiči slavili v sobotu 11. srpna. Vrátili se na úplný počátek. Tenkrát si museli vystačit s málem. V dobových uniformách a s parní stříkačkou z roku 1900 v zádech hasiči zahájili oslavy přímo na náměstí. Je to stará požární parní stříkačka, kterou jsme dosáhli, Bohumína se nám vrátila do nějak 70. a 80. roku. A my jsme ho vlastně používali jenom jako výstavní kousek. Ona v tu dobu byla nefunkční, jo.
Ona ta stříkačka má různé historie. Různě potom stála chvíli na útvaře v Karviné na nové stanici, se postavila na stanice a potom se zase opět vrátila zpátky do starého Bohumina. Současnost sboru zastupovaly ukázky záchranných prací při dopravní nehodě a požáru domu. Jednotka ze Starého Bohumína je zařazena do skupiny JPO3, což v praxi znamená, že v 85% případů vyjíždí k zásahům spolu s profesionálními hasiči. Nejčastější ty výjezdy jsou asi technické pomoci, různé požáry samozřejmě. Disponujeme vlastně dýchacími přístroji, teďko jsme vlastně dostali nové dragry. Takže jak říkám, požáry, technické pomoci nejčastěji. A celkově, co máme za vybavení, hadice, proudnice, klasika. Hasiči sestavili pro své kamarády, přátele a sousedy parádní program. Pomohli jim kolegové z okolí, místní záchranáři a pro zpestření také policisté a milovníci vojenské techniky. Muži ve Starém Bohumíně patří i díky svému zařazení mezi nejaktivnější jednotky ve městě. V roce 2009 zasahovali u 109, v loni u 104 a letos do půlky prázdnin už u 65 událostí. Naše jednotka vlastně ze zákona má vyjíždět do 10 minut, ale jednotka v průměru vyjíždí kolem 6 minut. A když je třeba nějaká pohotovost, když jsou nějaké živelné pohromy, jakožto třeba větrná smrč nebo něco, tak naše jednotka drží pohotovost na svoji zbrojnici a je schopna vyjet i do 2 minut. Protože já bych jim chtěla jenom poděkovat, protože málo kdo, většinou to jsou mladí, že? A málo kdo z mladých mají různé zájmy. A jsem ráda, já osobně, možná, že i ti druzi, jsme rádi, že takoví lidé se našli a pomáhají těm druhým. Myslím si, že je dobře, že tady jsou, že působí v této městské části, že určitě pomáhají lidem nejenom při povodních, ale i při jiných živelních pohromách, že se starají i o kulturní vyžití tady ve Starém Bohumíně a chtěl bych jim do dalších let popřát hodně štěstí a zdaru. No samozřejmě ráda, vítáme to, protože je to něco, co tady zůstalo z historie a drží se to a Starý Bohumín, jak víte, potřebuje tu podporu, určitě. Život v nedávno městem opravené požární zbrojnici ve Starém Bohumíně nabírá druhý dech. Potvrdila to další část oslav na tamní zahradě. K fungující jednotce si hasiči přidali ještě sdružení. Obnovili ho, protože chtějí pořádat akce pro lidi. Od září zakládají také mladé hasiče a děti se mohou hlásit už nyní. Aktuálně od 1.1.2012 je nás v současné době ve Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska kolem 50 členů. Vlastně sdružení tady kdysi působilo před časem, ale rozpadlo se a znovu jsme obnovili právě toto sdružení od 1.1.2012. Do budoucna plánujeme pořádat takové akce, jako vidíme tady dneska, vlastně otevřít tuto hasičárnu také lidem. Od města dostali starobohumínští hasiči k výročí 5000 korun. A zatímco jedny oslavy skončily, další už skoro klepou na dveře. Příští rok to bude přesně 110 let, co zde stojí zbrojnice. Hasičům ve Starém Bohumíně poskytuje azyl od roku 1903. Skoro dva roky odebíral na černo elektřinu, tak si počínal vykutálený 50-letý muž z Drátovenské ulice v Pudlově. V listopadu 2010 se připojil na veřejnou síť, když neoprávněně zasáhl do zařízení pro veřejný rozvod elektřiny. Energetici spočítali, že zloděj na černo spotřeboval elektřinu skoro za 100 000 korun. Teď všechno prasklo a muž má oplétačky se zákonem. Policisté případ řeší formou zkráceného přípravného řízení. V případě prokázání viny pachateli hrozí v krajním případě až 5letý žalář. Školy v Bohumíně mají kompletní vedení a nový školní rok zahájí v plném personálním obsazení. Do finále dospělo i poslední konkurzní řízení na místo ředitele mateřské školy v Nerudově ulici. Ta je svým zaměřením na děti s logopedickými vadami jedinou svého druhu v Bohumíně a zároveň jedinou samostatnou. Povede jí dosavadní ředitelka Miroslava Absolonová, která vyhrála konkurs. Měla proti sobě ještě dva další kandidáty. Pouze v této školce došlo k vypsání druhého kola řízení. V tom prvním výběrová komise nedoporučila žádného z uchazečů.
Zatopená vozovka při větším liáku bude v Drátovenské ulici minulostí. Dělníci tam staví dešťovou kanalizaci. Hotova bude do konce prázdnin. V úseku asi 200 metrů vznikne 8 uličních vpustí se svedením do blízkého potoku Bajcůvka. Práce si nevyžádají uzavření komunikace. Město za výstavbu zaplatí přibližně 1 milion korun. V září se dočká úsek nového asfaltu v rámci kompenzací za výstavbu dálnice. Půjde o úsek od Drátovenské ulice až k hasičské zbrojnici v Jateční ulici. A rozvody se staví také ve Skřečoni. Vodovody a kanalizace začaly v ulici Míru s opravou potrubí z roku 1930. Práce za 10 milionů korun mají skončit ještě letos. Rozkopaná silnice v délce 670 metrů dostane s přispěním města nakonec kompletně nový povrch. Stejně jako před časem v podobném případě nedaleká Dělnická ulice. Dostat se v licitaci k městskému bytu je z pohledu počtu uchazečů snadnější. Zatímco v loni se za první pololetí sešly u jedné licitace 4 zájemci, letos od ledna do června v průměru na každé z nich 3. Statistiku zveřejnil majetkový odbor. Za prvních 6 měsíců letošního roku radnice zorganizovala 183 licitací. Ve 124 případech byty našly nového nájemce. Průměrná dobrovolně nabídnutá cena za metr čtvereční se v meziročním srovnání pololetí zvýšila z loňských necelých 53 na 55 korun. Odrazilo se v tom navýšení vyvolávací ceny z 38 na dnešních 45 korun a 65 haléřů. Aktuálně město nabízí v licitacích 37 bytů. Všechny jsou po opravě. 35 bohumíňáků v první polovině srpna společně vyrazilo k moři. Zúčastnili se výpravy občanského sdružení Alma Mater, které zamířilo do Chorvatska. 8 dnů strávili v oblasti Živogošť u Jadranského moře. Každý den čekal na účastníky zajímavý program. Ráno se pravidelně neslo ve znamení cvičení tai chi, večery naopak v rytmu exotické zumby. Nechybělo plavání v moři, vycházky do přírody, ochutnávka pravé chorvatské kuchyně, taneční a divadelní večery. Hromadný výlet cílený na odpočinek těla i ducha uspořádalo sdružení Alma Mater již po druhé. Nejmladšímu účastníkovi byly 4 roky, nejstaršímu 70 let. Krajové části Bohumína. Jak se vám v nich žije? Máte náměty pro úředníky? Potřebujete se zeptat lidí z radnice a cesta na úřad vám není zrovna po chuti? V tom případě si to namiřte do nejbližší restaurace či společenského sálu ve vašem okolí. Starosta a jeho kolegové si přijdou vyslechnout váš názor rovnou tam. Každoroční setkání s občany odstartuje v pondělí 20. srpna v Šunichlu a ve Starém Bohumíně. V úterý přijde na řadu Pudlov a Vrbice a ve středu se dočkají odpovědi na otázky ve Skřečoně a v Záblatí. Témata: investice letos a příští rok, doprava ve městě po otevření přivaděče a dálnice, nakládání s odpady a recyklace, protipovodňová opatření a další. Na účastníky setkání čekají sady ekologických tašek k třídění a také soutěž o ceny. V roce 1938 Československo postavilo na Bohumínsku vložené lehké objekty vzor 37, takzvané řopíky. Malé bunkry měly velkým pěchotním srubům pomoci při obraně hranice. Dnes je jich spousta zdevastovaných a zarostlých. Druhou šanci díky nadšencům dostal ten, který se nachází poblíž Starého Bohumína, u lávky přes dálnici. Vydržel přes 70 let, avšak stačilo málo a převálcovala ho dálnice. Nakonec jej přece jen těsně obešla. Řopík s pořadovým číslem 831 se vrací na scénu ve stavu, který stojí za zhlédnutí. Doslova z ruin vykřesal historii Attila Molnáry z Bohumína. Byl v katastrofálním stavu, bydlel v něm nějaký bezdomovec, nejli jeden nebo dva, skoro po kolena bordelu, plný přivěstný vozík, vyvezený. Tak jsme to vyčistili a pokračovalo se dál potom. K bunkru se pan Attila dostal vlastně náhodou. Lidově řečeno, uvrtal ho do něj jeho syn Marek, který se o řopíky zajímá. I kvůli výstavbě dálnice uběhly dlouhé 4 roky, než bunkr dali dohromady a upravili do takové podoby, aby mohl uvítat první návštěvníky. Rozdělili jsme to na dvě části. První část je reaktivace a druhá část je předválečná. Tady v té první části, v první místnosti vchodové, je reaktivace a ta se dělala v 60. letech na rakousko-německé hranici.
nikdo to tak nemá a chtěli jsme být takový originální a ukázat lidem obojí, jak to bylo v těch letech. Tady vidíte tu univerzální lafetu a v ní vlastně upnutý ten univerzální kulomet vzor 59. Samozřejmě střelec na té panoramatické mapě tak označil si body, kde by měl postřelovat a potom mu třeba velitel objektu zahlásil, střílej krátkou dávkou na třeba A1 a ten střelec už přesně věděl podle toho bodu, kde má palit. Rozlohou je velmi malý, má jen 27 metrů čtverečních. Spolu ještě s jedním o kus dál nebyl tento vložený lehký objekt před válkou zcela dokončený. Dělníci stihli betonáž, ale už ne omítky. Z dobových pramenů bohužel není zřejmé, zda sem kdy noha prvorepublikového vojáka skutečně vkročila. Je celkem malý, nečekal jsem to, myslel jsem si, že bude větší, že tam bude nějaká ložnice, ale jinak je to pěkné. A dokázal bys si sám sebe jako vojáka v takovém bunkru představit? Ne, nedokázal tam být tak dlouho, třeba 14 dní v takovém malém stísněném prostoru bez ložnice, to si nedokážu představit vůbec. Pistol mě zaujala, protože tak jako mě, já jsem si představoval, že to bude těžší a ta ventilace byla dobrá. Premiéra obnoveného Řopíku měla ten správný glanc. Návštěvníky vítali a provázeli muži v dobových uniformách. Kamarádi přijeli z Hlučínska. Já mám na sobě uniformu četnictva. Je to uniforma z roku 1937-1938, takže je to vlastně poslední typ uniformy. Tady na tom máme chucké psy, který vlastně je... že obsazovali hraničáři od Hlučína, tady Hlučínsko, plus čtyřky, které vlastně máme čistě jenom my, tady hlučínský úsek. Řopík je stále v majetku armády. Objekt je jedním z mála v okolí, který nezatápí spodní voda. Vybavení v něm ale nadšenci do vojenské historie už kvůli zlodějům nenechávají a vše raději pokaždé odvážejí pryč. V tom Řopíku se dochovalo maximálně kousek původní výdřevy, na kterou jsme celkem pyšní. Je sice ohořela, poněvadž někdo vypálil ten Řopík, ale zachovali jsme kousek, to pak uvidíte, a zůstalo tam už jenom takové víčko na granatový sklus, jinak uvnitř nebylo vůbec nic. Díky zapálenému nadšení otce a syna Molnáriových je v Řopíku co obdivovat. Klasické vojenské minimuzeum s pravidelnými návštěvními hodinami tady ale nevznikne. Avšak podívat se do bunkru veřejnost může po předchozí telefonické domluvě. S málo kterou akcí v Bohumíně se počasí tolik pohrává jako s pivními slavnostmi. Jednou je doprovází tropická vedra, jindy zase déšť, což se přihodilo právě letos. Jenže jak se ukázalo, pivaři mají tuhý kořínek a nějaký ten mrak na obloze je rozhodně nemůže rozházet. I v chladném srpnovém odpoledni si jich cestu do parku našla početná řádka. Už to skoro vypadalo, že se slavnosti neuskuteční a místo zlatavého moku se objeví cedule pro déšť zavřeno. Nakonec si počasí přece jen dalo říct a do parku proudily stovky lidí, i když zatažená obloha za sebou zanechala stopy. Ovlivnilo to, že bohužel není tolik piv, co jsme měli nasmlouváno, naslibováno, že přijde tolik pivovarů. Takže je asi o polovinu méně, takže si myslím, že kolem 30 druhů čepovaných piv na slavnostech je. A to, hlavně toto počasí, špatné počasí, způsobilo to, že některé pivovary nepřijeli, což je nám líto. Pivo teklo proudem a výčepní ve stáncích měli co dělat. Letošní už páté bohumínské pivní slavnosti si k polokulatému jubileu nadělili novinku. Poprvé se na nich představil domácí sládek. Jeho 11 a 13 stupňové pivo bylo pro chuťové pohárky velkým lákadlem. To je světla 11 a polotmavá je 13. Takže i stupňovitostí, i barvou a v podstatě i chuťově je velký rozdíl. Ta 13 je tam trošinku taková více nasladlá, není nějak hodně sladká, ale je nasladlá něco. Je tam cítit karamel. V loni se na pivních slavnostech v Bohumíně vypilo 11 000 piv, letos asi o třetinu méně. Podával se zlatý mok ve své klasické podobě, aby mu zdárně sekundovaly speciály a nejnovější pivní hity všemožných příchutí. Bílé, jako světle. Světle, černé je taky dobré, taky jsem zkoušel, ale světle je lepší. Je to spíš takové o různých pivech. Já jsem třeba vyzkoušela toto první a je to vanilkové. A je docela zajímavé. Nejoblíbenější teď je pro mě 11, protože to je takové něco mezi. Jako.
není to jontový nápoj jako je desítka a není to tak silné jako dvanáctka, asi bych to řekl. Mám ráda desítku, dvanáctku a ráda zkouším nějaké speciály. Takové ty pomerančové, citronové a teď to jsou novinky na trhu. Pivu patří legrace a stejně tak soutěživost. O to první se postarali například mužoreti z Kopřevnice, stylově s krýdly v ruce. Publikum dobře bavili také pivní soutěže. Takhle si chlapi měřili sílu v držení plného půl litru. Vítěz Brňák původem z Orlové to vydržel přes 10 minut. Už nám začíná utékat pivo, už se nám teče ven, takže konec. A teď to skočilo ještě na vidíně. To taky tam tričko nové, takže máme vítěze. Je to půl liter, není to jako tuplák, před pár lety, co jsem vyhrál, říkám, to dám, to musím dát tady na okresu, kde jsem se narodil, kde jsem vyrůstal, asi takhle, no. Tak říkám, ze všech sil, pohodě, poklidu. Počasí organizátorům překazilo pokus o nový český rekord v počtu vytočených piv na jednom místě. No, tak snad příště. Pivo bylo, je a bude. K pohodové atmosféře v parku přispěly hudební skupiny a spokojeně se díky atrakcím tvářily i děti. Nakonec jsme rádi, že počasí se umoudřilo, že neprší tak, jak bylo plánováno podle předpovědí, že nakonec je hezky a lidé dorazili, což mám z toho velkou radost, že přišli, protože program pro ně je připravený, kapely všechny přijeli, všichni umělci dorazili, takže věřím, že se lidé budou bavit, i když mají těch čepovaných piv méně. Jak se ukázalo, menší počet spuštěných píp zase až tak nevadil. Stejně jako chladný podvečer. Páté bohumínské pivní slavnosti přilákaly 3100 návštěvníků. V loni jich byly asi 4000. Na zelené trávníky v Bohumíně se po letní přestávce vrací život. Nový ročník krajského přeboru startuje na hřiště za parkem Petra Bezruče v neděli 19. srpna. Od 17 hodin se zde utká A tým FK Bohumín s fotbalisty z Petřkovic. Závod dračích lodí se jede o víkendu ve Starém Bohumíně. Nevšední podívanou si nenechte ujít v sobotu 25. srpna od 8 hodin. Start je u starého hraničního mostu. Během dne se přidá doprovodný program a od 15 hodin koncerty. Zahraje dechovka, kapely i DJové. Bunkr MOS5 u Starého Bohumína je součástí moravskoslezské technotrasy a uvidíte ho tak, jak ještě nikdy. Zavítejte sem v sobotu 25. srpna. Na programu jsou ukázky dobové techniky, vozidel, vojenských zbraní i výcviku s plynovou maskou od 13 do 17 hodin. Nevšední soutěž pořádají dobrovolní hasiči a fotbalový Slovan v Záblatí. Požární útok za denního světla zná každý, ale zvládnout něco takového v noci a po tmě, to už je něco jiného. Přijďte fandit odvážným týmům. Na fotbalové hřiště v Záblatí v sobotu 25. srpna od 21 hodin. Akce se koná jen za příznivého počasí. Po zprávách dnes pro vás mám přehlídku národní hrdosti. Vysíláme první díl záznamu župního sletu sokolů z Bohumína a dalších koutů severní Moravy a Slezska. Jde o sled, který jste na Kuželně letos v červnu možná navštívili i vy. A pokud ne, podívejte se na něj, rozhodně to stojí za to. Naše vysílání s pořadovým číslem 34 končí. Už teď pro vás ale připravujeme další. Přeji vám příjemný zbytek dne. Na viděnou.